Zdar, tady Staroida, vítám konečně u dalšího videa. Dneska se podíváme na zub mateřským školkám. Je to video, který jsem tak nějak sliboval. Je to téma, který dlouhodobě řeším. A včera jsem chytil takovou pěknou inspiraci v aktuálním Respektu, takže to pěkně zaobalíme všechno dohromady a podíváme se na to. Tak jo, klasika, musím to tady zahřát a pak se do toho pustíme. Tak zatím. Jo, dneska je mega sluníčko. No nic, tak jsem zpět. Na úvod budou takový úvodní řeči, pokud vás to nezajímá a chcete rovnou řešit školky, tak skočte na tenhle čas. A pokud vás to zajímá, tak zůstaňte. Jde o to, že jsem teďka pár dní netočil, jak jste si všimli, kdo mě teda sleduje pravidelně, protože jsem byl nemocnej tak nějak doma. A jako já bych mohl točit doma, nějak se mi prostě do toho nechtělo. Teď jsem ještě vzhledem k tomu poslednímu videu, kdy jsem tak nějak jako to přehodnocoval, ale prostě nějak jsem něco řešil. Tak jsem si dal prostě jako pauzičku. A i když byl čas, tak jsem radši místo toho buď spal, nebo pařil Heroesy a tak. Takže tady to máte. Ohledně, teď sice ještě trošku mám nějaký dozvuky, včera to bylo ještě docela drsný, ještě jsem dostal teda doma, dneska už to je celá v pohodě. Jo, ale ještě nějaký smrkání, to znamená ta infekční fáze. A to byla hlavně včera právě, dneska už to je celkem v pohodě. Na tohle téma jsem točil video, pokud jste tady novější a video jste neviděli, tak se na ně určitě podívejte, nemá za tolik zhlídnutí a určitě stojí za to. Ohledně rýmy nachlazení a makrobiotiky a tak. A jak obecně k tomu přistupovat a jak třeba být nemocný v práci a tak, abyste nikoho nenakazili. Jo, to budu dneska praktikovat. Druhá věc, já tam mám ten úvod, tak já bych se rozpovídal, jo, protože jak jsem pár dní byl mimo, tak aby to mělo šťávu. Druhá věc je, že od včera už nemám reklamy, jak jsem netočil, tak jsem si to všiml až dneska, že mě to tam YouTube nahodil někde upozornění, že teda jsem vypadl z partnerského programu, takže si můžete užívat moje videa bez reklam. Já budu mít o to rychlejší vydávání, že nebudu muset řešit, kolik tam dát reklama, tak. Ale trošku mě to štve, no. Protože já o tom možná ještě natočím, ale díky nějakým těm tisícovým videům a tak, tak jsem už tam mám na účtě přes $100, no, takže to se snad dá nějak vybrat už nebo něco. Tak to budu muset řešit, snad mi to neseberou. A tak, no. Ale pokud, a tak pokud máte adblock, tak se ho klidně vypínat nebudete, no, ale je to tak prostě. Tak jdem na ty školky. Já jsem podle téma mám v hlavě dost dlouho, teď i k tomu, že mám malé děti, že jo, který už jsou v takovém školkovém věku, ten starší, tak to řeším a zajímal jsem se ohledně, že jo, vzhledem k té nevýchově a tak, a Naomi Aldort a tak, tak ty školky mám nějak tak jako zmáknutý. A jsem to slíbil v nějakém videu a pak komentáři, že na to natočím speciální video. A teďka přesně se naskytla super příležitost, já většinou takhle točím ty videa, že mě něco trkne a tak, v souvislosti s nějakým. Proto to mám i v titulku, protože byl v rozhovor v Respektu s pánem, co se jmenuje Jiří Halda, to je nějaký pedagog, 47 je, a on udělal petici, dvouleté děti do školky nepatří. Jo, protože vláda, že jo, v minulém období, že se schválilo to garantované místo pro dvouleté děti ve školkách, a teď se řeší, že se to zase zruší a ten Václav Klaus mladší to má jako svoji, to nějak jako tlačí, a ten Halda udělal petici, která se dostala k senátorům, protože měla dost podpisů. Takže se to jakoby takhle tímhle způsobem řeší. To je zajímavé, že ten Klaus mladší, to by byla první jako pozitivní věc, kterou bych u něj jako já viděl osobně, no, ale to je jedno, to se mi nepatří. No a byl v Respektu rozhovor s ním a to byl strašně dobrý rozhovor, nebo strašně dobrý, jako nevím jak moc kvalitní, ale dobrý v tom smyslu, že on jakoby tam v jednu chvíli říká: já vím, že Respekt hájí prostě práva žen a tímhle rizikem jsem do toho šel, a to máte moc feministický pohled, a byl takový jakoby docela, s ním dělá rozhovor nějaká ženská, byl docela ani jakoby drsnej, jo. A mně se líbí ten cíl jeho argumentace, takže to si ještě možná jednou přečtu, nebo nevím, asi mi to stačilo jednou číst, ale tam to bylo hodně o tom, že prostě ty dvouletý, že pro ty, to garantování místa pro ty dvouletý děti, že to je jakoby kvůli těm matkám, co teda chtějí jít do té práce a tak. A on prostě to tam vyčítá, nebo říká, že to je blbost, protože prostě ty dvouletý děti jsou nezralý a do té školky nepatřejí.
že když už tak od 3 let, jo, že to je vědecky prokázaný fakt, to všichni přece víme, se to tak říká, že do těch 3 let se to dítě tak nějak vyvíjí, ta osobnost a tak, jeho se hodně vázený na matku nebo na rodiče, a pak se to začíná, pak nastává nějaká další fáze, takže když už tak od 3 let. A ona tam argumentovala tím, že prostě pro některé matky, že to je existenciální nutnost, jako. A on říkal, no tak teďka, už teďka to jde, že když to matka chce dát to dítě do školky, tak se domluví s tou ředitelkou. A zase, no vím, že to není garantovaný a ne každý se to dovolí. A on říkal, no jo, jenže to by, já prostě jak, já jak jsem po těch školkách, tak vím, že prostě ty ředitelky, nebo řekl ředitelky, tam asi chlapi nejsou, že nejsou z kamene, že prostě se to vždycky dá domluvit, jo, že záleží, jak ta matka jako fakt na tom je, jo, že prostě se to domluvit dá, jo, a že dobře, nebyly nějaký přijatý, ale kdo ví z jakých důvodů, jo, a on bezírá ty matky, že prostě si tam to dítě chtějí odložit, prostě aby měli větší takovou jako pohodu a tak, jo. Že místo toho bychom ty matky měli vzdělávat, aby pochopili, že prostě to dítě patří k té mámě a minimálně do těch 3 let, ale klidně prostě ještě mnohem díl, jo, protože celý to školko, celý ty školky, to je prostě takový socialistický experiment, prostě, který se u nás jakoby rozjel hlavně teda samozřejmě za komunistů, ale on je všude v zahraničí a tak. No takže ten rozhovor je prostě dobrý, takže pokud jste zvažovali, jestli si ten respekt pořídit, koupit, tak kvůli tomuhle to za to stojí. Ale teď k těm samotným školkám, a jakoby proč jo a proč ne. Ty školky právě vznikly v té dnešní podobě, fakt vznikly za těch komunistů až, jo. Takhle prostě úplně institucionálně, aby se pěkně podchytili ti děti, aby se jim dostalo správný výchovy, samozřejmě ideologický, ale zároveň, protože v rámci budování socialismu prostě se potřebovali ty maminky nahnat do práce. A já jsem si říkal, jak to bylo teda předtím, tak jsem si našel nějakou příručku pro školy, pro mateřský, jakoby, pro ty pedagogy, jakoby historie předškolního vzdělávání. Tak jsem chtěl o tom nějak mluvit, ale tam je tolik věcí, že to by spíš na samostatný video, tak já si to ještě pročtu, uvidíme. Jo, ale prostě ten režim takový přirozenější je, že prostě to dítě samozřejmě vyrůstá prostě doma v rodině, nebo v nějaký vícegenerační rodině, nebo v nějaké jako komunitě a tak, jo. Že ty školky jsou prostě, samozřejmě, že ta dnešní doba už je prostě takým způsobem posunutá extrémně v různých směrech, jo, že i ty školky tam nějakým způsobem patří, i když je na první pohled vidět, že ta výchova není zase tak úplně přirozená, jo, když je chumel dětí, na něj pár učitelek, prostě je to takhle až moc jakoby disciplinovaný, jo. A za těch komunistů se to považovalo za nějaký nový styl výchovy, ale se to k tomu jakoby nepatří. No a pokud Jiří Halda říká, že děti dvouletý nepatří do školek, tak já si myslím, že ani ty starší tam zase tak nepatří, jo. Ale každý ať si to samozřejmě udělá sám, jo. Já už mě se ty názory jaký obrousily trošku. Co chci tady hlavně rozebrat, jsou takový tři hlavní argumenty, které se říkají, když se bavíte o školkách, jo. Když někomu řeknete, já nechci své dítě dát do školky, tak lidi začnou říkat, ale tohle, tak to chci právě probrat, jo. V čem jsou ty argumenty vadný a co já na tom jediný jakoby uznávám, jo. A tehdy potom, když tyhle argumenty zmizejí, tak pak je fakt na každém, aby se rozmysleli, jestli to takhle chce řešit, jo. Protože ne každý dítě do té školky chce a patří, jo. Jsou děti, kteří to zvládají v pohodě, ale jsou i děti, kteří prostě z toho budou mít traumata, jo. Tak každý ať se domluví s tím svým dítětem a podle toho to udělá. Tři argumenty, které se používají, které rozeberu, je imunita, socializace a práce, jakože ta matka musí do práce. Tak jdem na to. První argument, imunita. Jo. To mě cpe kolega v práci a tak. Že prostě ty děti, že tam získají tu imunitu prostě z toho kolektivu a tak. A já mu říkám, to je úplná blbost prostě. To má dvě základní vady. Jo. Jedna věc je, že imunita se nezískává někde v kolektivu, ale imunitu se získává prostě tím, že ten organismus se vyvíjí a nějak i zdravě vyvíjí. A imunita vzniká prostě ve střevech, trávící ústrojí, takže prostě, když to dítě je dobře jako živený a že je v nějakým rozumným prostředí, žádným sterilním, tak tu imunitu má prostě přirozeně. Jo. Není to tím, že ho někde vystavíte. Ale i kdyby, jo, tak to, co se děje v těch školkách, tak je to prostě totální jako nářez. Já to vždycky slyším, začne září, nebo já nevím, když se začíná chodit do školek, asi od září. Tak prostě hnedka zase říkal kolega, no, to začne chodit do školky a už jsou doma, jsou nemocný. Jo. A pak za měsíc už jsou zase nemocný. A furt jsou ty děti nemocný. Tak jako dobře, nějaká imunita se tam asi buduje, ale není to jako trochu moc. To je jako když byste chtěli trénovat, jako cvičit prostě na vojáka. A místo toho, abyste strávili v přípravě nějaký
důležitý čas, kde ta příprava je nějak kontrolovaná, tak prostě hnedka ho hodíte toho vojáka prostě do bojiště, kde schytá prostě spoustu různých zranění a šrámů. A samozřejmě, že ho to vycvičí, jo, a bude fungovat, jo, ale za cenu právě těch jízdev a tak, a ten imunitní systém, když je takhle prostě pod tlakem, tak to dítě prostě z toho taky jako nemá jenom benefity. Jo, jako jo, nakonec se z toho oklepe a posílí, jo, co tě nezabije, to tě posílí. Jo, ale v duchu toho, že každá prostě nemoc a zranění a takovýhle věci, tak nějak prostě zanechává nějaký šrámy na tom těle a oslabuje ho prostě do budoucna. Jo, a je to dítě pak prostě náchylnější třeba na ty nemoci. Jo, a ještě kouzelný argument k tomuhle je, že vlastně, když si vyžere všechny ty nemoci v té školce, tak pak ve škole bude jakoby už zdravější. Jo. To mě vždycky strašně rozesměje, protože to je prostě celý ty školky, je to teda odbočím od imunity, jo. Celý školy a školky, to je přesně ta výchova, ta institucionální Marie Terezie, prostě disciplinovaný, aby všichni byli, aby se naučili chodit prostě do té školy, aby prostě poslouchali a tak, aby měli ten řád. Tak prostě to už je v základu špatně a ještě tím budeme argumentovat, jakoby, aby teda v té škole byli jako zdraví. Podle mě to dítě, když není prostě v nějakým prostě extrémním prostředí jakoby uzavřeným nebo něco. A má ještě třeba i tu zdravou stravu, co zřešíme třeba my, že jo. Tak prostě tu imunitu má přirozeně v pohodě a nemusí se prostě takhle násilně čelit nemocem prostě v té školce, jo. Ten argument se mi nelíbí. Když tak nějak opatrně, nebo já nevím, no, tohle prostě neberu. Druhá věc je ta socializace, jo. Že prostě se to dítě nějakým způsobem společensky jakoby takhle dostane do té nějaký svý role. Tohle je argument hlavně zase z dob toho socialismu, jo, ale je to zase vadný, to je něco jak ty školy, jo. Dítě se sice socializuje, ale v dost nepřirozeném kolektivu, jo. Jediný momenty, kdy to dítě žije v takovém kolektivu stejně starých dětí, jo, tak v té školce jsou ještě třeba různě starý, dobře. Ale pak škola hlavně, jo. Tak jediný moment, kdy člověk dítě žije v takovém kolektivu stejně starých prostě vrstevníků, tak je právě školka. A škola, nikdy jinde to takhle nezažijete, v práci, potom v reálném životě. Se potkáváte prostě s různě starýma lidma a žijete ve více generacích a tak. Jo, i proto dítě je přirozený prostě se stýkat s těma více generacima. Děti jsou strašně rádi s dospělýma, jo, protože se jim chtějí nějakým způsobem podobat a tak. Jo, opakovat po nich ty činnosti. Je to pro ně přirozenější být v těchto prostředích a ne takhle někde zavřený v nějakým takhle jakoby kolektivu. Jakoby nějakým způsobem to samozřejmě zase funguje, jo. To dítě se dozví nějaký nový způsoby chování, ale s pozitivama i negativama, jo. Klasicky, že dítě přijde ze školky a nadává nebo něco, protože se naučí nějaký vzorce chování od nějakých dominantních spolužáků a tak. Ale to socializace prostě zase, když to dítě nežije ve váku, tak prostě se socializuje relativně v pohodě, jo, prostě potkává se s těma dětma, má nějaký příbuzný, jo, tak když nemá, když je ta matka sama, nemá žádný příbuzný, tak stejně v té školce asi bude, jo, ale prostě není to vůbec nutný kvůli tomu, když to dítě nedáte do školky, že by bylo nějaký asociální, to je plná kravina. Třetí věc je ta práce, jo, že ta matka musí chodit do práce. A to je vlastně jediný argument, který já tak nějak uznávám. Že prostě jsou situacích ty rodiče, že prostě nemají tolik peněz, tak prostě to dítě do té školky takhle nějak dát musí, jo. Proti tomu já nic říct nemůžu, protože každý má jinou tenhle sociální situaci stát, jo. Někdo vydělává tolik, že prostě ta máma může zůstat třeba doma, jo, nebo nemají tak vysoký nároky, nebo žijou, já nevím, v baráku pro rodičích nepracují těj nájem, tak netušetří se z toho jsou další peníze, že jo. Ale tohle docela chápu, jo. A to bylo i v tom rozhovoru s tím Hejdukem docela cítit. A stejně bych tam ale prostě kladl ten důraz větší na to, aby to dítě bylo s tou mámou co nejdýl to jde, dá se říct, nebo s těma doma, s rodičema a prostě přirozenějším nějakým kolektivu. Tenhle argument platí hlavně u nás v České republice, protože opravdu ty školky, jak jsou placený státem, tak opravdu můžete tam to dítě dát a pak něco vydělávat bokem. Ta argumentace proti tomuhle pochází hlavně třeba zase z Ameriky, nebo někde ze západu, kde ty školky jsou placený víc. A tam pak se krásně dá říct, že ta matka vymění to, že vlastně jde do práce, aby mohla vydělat na to, aby mohla zaplatit tu školku tomu dítěti, jo. Tak jestli není jakoby lepší rovnou si to dítě nechat doma, být s ním doma a ušetřit ty peníze za tu školku a nemít tolik teda z té práce, jo. To u nás úplně neplatí, jo. Takže jakoby tohle rozporovat tak nějak nebudu, ale každý by to měl fakt jakoby zvážit. Tak jo, když to shrnu. Podle mě ty děti do těch školek
spíš nepatří, než patří, jo. Záleží strašně na tom dítěti. A hned tam to dítě prostě tlačit, tak to prostě není ideální. Jo. Ten kolektiv není přirozený. Nevíte, jaký tam pak jsou ty učitelky, jo, nebo i ty další děti, jaký se tam tomu dítěti dostane výchovy. Jo. To z toho já mám docela taky obavy. Vystavíte to dítě tolika nemocem, jo, že se říká, že se bude ta imunita, ale prostě to je takový nářez, že ty děti jsou furt nemocný. Jo. Tu imunitu prostě oslabuje, než aby to posílilo, jo, protože to se ani nemá čas jakoby regenerovat. Jo, a fakt jediný důvod je ten existenciální ohledně té práce, ale i tam bych prostě radši snižoval svoje nároky na bydlení, nebo na bydlení, na život. A snažil se ty děti mít nějak doma, nebo se dá dělat, že je na půl dne třeba to dítě ve školce a tak. Hele, abych tu kritiku teda zmírnil. Co je důležité říct, já sám jsem taky byl ve školce a už jsem byl v jesličkách, to ještě bylo, to jsem ani o tom nemluvil, že v jeslích. Někdy o dvou, nebo možná ještě dřív, jo, takže já jsem se tímhle tím prošel. A že bych ze mě vyrostl nějaký patologický, jako patologický jedinec, se říct úplně nedá. Jo. Ale zase druhá věc je, že já jsem si ve svém dospívání prošel nějakýma obdobíma, kdy jsem hodně jakoby reflektoval sám sebe, svůj život a tak. Docela do hloubky. A různě jsem přehodnocoval věci, až jsem dospěl k tomu, jaký jsem třeba teďka. A já nevím, jestli to bylo dost intenzivní, já nevím, jestli tohle si prožije třeba každý a prožíval. Jo, takže spousta lidí vyrostlo v těch školkách a tak, ale ne každý prostě třeba nějakou takovouhle hlubší jako regresí nějakou projde, aby se třeba z nějakých těchto těch starších komplexů jakoby vyhrabal. Jo. A i teďka mám, proto mám takový jakoby hodně k těm dětem takový jako vztah jakoby hodně silný. Jo. Protože prostě jsem strašně háklivý na to, když to dítě nějak brečí jako osamocený, jo, nebo je někde odložený a tak, to mě prostě úplně strašně emotivně prostě úplně strašně pohltí. Jo. Takže se mi vybavují potom nějaký věci z mýho dětství. Že? Ale přešel jsem to. No a druhá věc, jak to budeme dělat my s těma dětma, jo, teďka ten starší kluk, ten má třeba půl roku, ten už dávno třeba mohl být skoro po 3 let. A žena říkala, že už ten další rok, že by ho tam i dala, třeba na ty půl dny. A já jsem říkal, no, tak jako, já takhle se s ní zase hádat jako nebudu, abych takhle na tom byl. Ale hlavní, kdo mě o tom přesvědčil, jakože asi jo, tak je právě Brcek, že jo, protože on je strašně jakoby nadržený, to už jsem o tom mluvil. Jakoby na cizí děti, když potká někde školku, tak se s nima chytne za ruce a jde s nima, tak. Jo. Že prostě ho strašně baví jiný děti a je takhle společenský, takže ta školka by ho v tomhle smyslu mohla bavit, jo. Že samozřejmě by tam trpěla těma dalšíma věcma. Ale chci, aby se rozhodl on, jo. Že už teď mu to říkáme, že kdyby šel do školky, že by musel poslouchat ty paní učitelky, jo. Protože my máme tu naši jako volnější výchovu, jo. Ne nějakou přísnou, bez trestů a tak. Ale tam by prostě musel sekat latinu asi, že jo. To tam, to nebude žádná vavnorská školka tamhle. Jo. Tak to si musí zvážit, no. A vždycky se to dítě dá vrátit zpátky, že ne, stejně doma s tím mladším Brckem, že jo, tak by se to nějak asi znal. Takže prostě názor na to můžu mít nějaký drsnější, ale člověk míní a život mění. Tak jo, to by bylo všechno. Jak jsem točil po dnešní době, tak to nebylo ono, je tam víc střihů asi. Pokud se vám to líbilo, pojďte like, určitě mi napište do komentáře svoje názory na školky. Nejlíp lidi, kteří už to fakt reálně řeší s dětma, tak. No, nebo tak. Nějaký teoretický úvahy o té socializaci a tak, to se mi moc řešit nechce, na to mám svůj názor, ale můžete. Pokud jste tady noví, dokoukali jste to až sem, tak se podívejte na další videa a dejte mi odběr, budu za to rád. Tyhle ty rodinné videa mám taky docela dost výchovný, ale spíš točím jiné věci, politiku a tak. Takže to je už opravdu vše. Mějte se, uvidíme se u dalšího videa, který nevím, kdy bude, jestli zítra, ale ne, jaký téma bude. Nic slibovat nebudu. Takže tak. Takže se mějte a čau.